V dnešní době je kontrola financí ne úplně jednoduchou věcí a lidé často neví, za co peníze vlastně utrácejí. V App Store najdeme spoustu aplikací pro správu financí a my se dnes podíváme na jednu českou. Jmenuje se prostě Wallet. Tato aplikace pochází od českých vývojářů ze studia Budget Bakers a je samozřejmě kompletně v češtině. Uživatelské rozhraní je velmi přívětivé a pochopí ho každý. V aplikaci si lze zapisovat příjmy a výdaje, přičemž každá tato položka může mít svou vlastní kategorii. Vy tak přesně můžete vidět, za co utrácíte nejvíce peněz. Kategorií je skutečně mnoho, od nákupu jídla přes návštěvy baru až po útratu za palivo. Málo kdy se vám tak stane, že v aplikaci nenaleznete položku, za kterou jste utratili peníze. Nabízí se zde samozřejmě i další možnosti, jako například správa dluhů či nákupní seznamy. Všechny údaje máme navíc zobrazeny v přehledných grafech a tabulkách, a tak například snadno zjistíme, kolik za měsíc utratíme v restauracích. Nechybí ani možnost propojení účtu se svým bankovním účtem či zadávání trvalých příkazů. Aplikace je k dispozici zdarma, avšak pokud využijete prémiové funkce, jako například neomezené množství účtů, již zmíněné propojení s bankovním účtem nebo možnost dělat vaše platby s ostatními, budete si muset připlatit 39 Kč na měsíc či 349 Kč na rok.